Už je to tady. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší, prcku, přeju ti krásně, super, úžasný, mega monstrózně, famózní den. Užij si to, papa. Ahoj Kláry, tak ti přeju všechno nejlepší skvělé, hodně štěstí, zdraví, lásky, pořádně si to oslav. No a my to můžeme oslavit třeba příští rok na vodě, ale víš, že nebudu pádlovat. Čau. Ahoj Claire, přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám. A i malá Claire ti to tady přeje, viď? Všechno nejlepší, Klárko. Ahoj Klárko, všechno nejlepší! Kláro, chtěli jsme ti vymyslet nějaký kreativní přání k narozeninám, protože tvoje narozeniny, to je jedinečná záležitost, že jo. Ale bohužel nás nic moc extra nenapadlo, takže všechno nejlepší. Všechno nejlepší, Klárko. Až se přepsal rok 2006, až se všichni přestěhujeme do obrovských měst, až nájící země kouli opředem, až budem pyšní na všechno, co dovedem, pak bude možná pozdě na to chtít se ptát, co děti mají si kde hrát. Tak to už tady bylo, tak něco jiného. Všechno nejlepší, Klárko. Ahoj Klárko, všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, sexu, peněz a ať se ti všechno hrozně daří. Mám tě ráda. Tak já to řeknu. Tak to řekni. Já to řeknu. Ne, to řeknu to všichni najednou, no řeknu to ty. No tak, ne, tak to řeknu všichni najednou. Tak počkejte, tak to řeknu všichni najednou. 3, 4. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší, Klárko. Klárko, jsi nejlepší, jsi boží, všechno nejlepší, milujeme tě. Ahoj Kláry, chtěla bych ti popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví a tak dále. No, zdraví možná po tomhle videu dostaneš anginu jako já, ale to nevadí. Ahoj Klárko, je večer a tohle video děláme na poslední chvíli. Přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám, Hodně štěstí, lásky, sexu zdraví a peněz. i hlavně Ahoj. Ahoj Kláry, přeju ti všechno nejlepší k tvým narozeninám, hodně štěstí, zdraví, ať se třeba ještě spoustu nacestujete a doufám, že se ještě někdy potkáme na vodě, jak budeme sjíždět na jakáry. Tak ty ani nepopřeješ. Ty ani nechceš popřát. Všechno nejlepší, Klárko. Čauky Claire, tak happy birthday to you. Happy birthday to you. Všechno nejlepší Claire. Hello, happy birthday Clara, be a flying girl. Všechno nejlepší k narozeninám, Kláry. Ahoj Kláry, já bych ti chtěla popřát všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví a všeho. Ahoj Domčo. Nazdar. Ahoj Klárko, všechno nejlepší k tvým 12. narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, dokonči 7. třídu a neber drogy. A pokud bys ty drogy přece jenom brala, tak mě nezapomeň zavolat. Tak na tvoje zdraví, Kláro. Milá Klárko, i přestože mám chřipku, bych ti chtěla popřát všechno nejlepší. Takže všechno nejlepší, Klárko. Na tvoje zdraví, Klárinko. Ahoj Claire, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám z staff roomu HMK v Manchesteru. Pa! Servus Clara, alles Gute zum Geburtstag und hoffentlich klappt dieses Lebensjahr mit dem Millionär werden. Bleib gesund
Und habe dir. To znamená? Zdárek, milá Klárko. Všechno nejlepší k narozeninám. Doufáme, že to letos klapne s tím milionárem. Buď zdravá, bylo mi ctí. Happy birthday, Clara, and everything that you wish for from Cluj-Napoca, Romania. I wish you la mulți ani and everything that you want. I miss you tons, and hopefully you're going to meet back in Pilsen. Kisses, I'm waiting for you in Romania. Just give me a call. Bye. Čau, Kláry. Tak, tady máma. Poznáváš mě, jo? Ve své kráse a zralosti. Přeju ti hodně radosti, aby se to rýmovalo, a hodně štěstí a lásky, a ať doděláš tu vejšku, a když ne, tak hlavně ať jsi šťastná. Kláry, přeju ti všechno nejlepší, štěstí, zdraví, lásky a všeho, co je málo k tvým narozeninám. Všechno nejlepší k narozeninám. Ahoj Klárko, tak konečně došlo i na tebe. Všechno nejlepší a na zdraví. Happy birthday, Klara, krásný holka. Všechno nejlepší, Klárko. Všechno nejlepší. No, it isn't Kaka, it's Claire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Claire. Happy birthday to you. Ahoj Kláry, k tvým narozeninám ti přejeme hodně štěstí, zdraví, lásky a málo brouků. Papa. Ahoj Klárinko, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Zdraví Léňa. Ahoj Klárko, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám, měj se krásně a já ti natáčím právě teďko z divadla, chystáme se na představení, takže k tvým narozeninám, kdykoliv budeš chtít na nějaký představení jít, tak stačí dát vědět. Papa, všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Happy birthday to you, Clara. Happy birthday to you, Clara. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Clara. Woohoo! All of Egypt is saying to you happy birthday, wishing you a great year full of happiness, full of joy, full of power as usual, and full of Pilsner beer, and bye. Tak doufám, že jsi se pobavila a že jsi měla hezký den. Tak se měj, papa.